Ahoj, máme tady 9. den a jedeme se vykupat k moři. Byli jsme na snídani tady, amuleta vajíčková s salámkem, dobrý. Horká čokoláda k tomu. Podle mapy je tam nějaká pláž, nějaký parkoviště, uvidíme, snad to bude schůdný a bezpečně tam nechat motorku, uvidíme. Dneska jsou pěkně vidět ty hory za náma. Tam je za tím jezerem. A teď dostal ten sakr, a to bude lepší. A ty mraky jsou pod úrovní těch vrcholů, no. Včera byly vidět celý. Zítra má sprchnout, má pršet teda. Zítra si bychom měli přejít z Albánie do Dubrovníku někam, do Chorvatska. Černou horu kolem pobřeží jenom projedeme. A to všechno vykupovat u moře a zbytek dne nebo uvidíme, jak to bude vypadat u toho moře. Třeba tam budeme celý den. Třeba půjdeme zase zpátky za chvíli, uvidíme. No a zbytek dne potom budeme tady. Vykupeme se tady u jezera se a ráno pobalíme. Má pršet v noci, uvidíme, jak bude ráno dlouho pršet, tak až to vlastně pobalíme a jedeme vlastně cestu zpátky pomalu postupně. Plavky máme, všechno máme. Zaplatili jsme ještě jednu noc, jsme zaplatili tady dvě noci, tak jsme další třetí. Na zítra a už potom pojedeme. Takže jdeme se přes ten Skadar. Je tam nějaký obchod, doufám, že bude fungovat. Aby jsme měli přímo přes centrum, to je velké město. A ráno ještě budu cítit, jak tam smrdí nějaký ty plasty, jak tam pálí tu skládku. Je to hrozný tady. Místem tady, když se pokud o toho směru, tak jako by, když to pálili zrovna, to budu cítit dost, no. Pojď se tady pálí zase, ale tady je běžný vypilování. Jo? No. Tady čekaj, jak lidi už nevidí po ulici. Po cestě, jestli autobus jezdí tady nebo těžko říct. Ovce, hele, bacha, na hlavní silnici. Město velikosti, já nevím, čemu to srovnala. Plzně, možná Brna. Plzně tak možná. Tak Plzně, ale asi jo, Budějovic. No, je to velký město tohle toho. Budějovice minimálně. A na kraji stádo ovcí pěkně běží. Na hlavní třídě, ano. Je tady hrozně vidět, jak přeskakují ten vývoj, viď? Na jedné straně moderní, nějaký velký větší firmy, nebo nákupní střediska pro Česce. A na druhé straně pasáci ovcí a tak. Tamhle kůň je odstavený, zaparkovaný s vozem. Tady market nějaký moderní zase. Není to takový postupný, no. Je to něco sem, něco tam. Velký rozdíly tady jsou. Tady ten benzínka jsme pana učili pracovat s terminálem. Nějaká nehoda tady hlasí, policie. Ne, kontroly nějaký. Deutsche Color tamhle. Ty německé barvy. No, všední den na velký město. Takže uhneme někam na ten obchod. Jo, dobře. Pod velký minaret je tady vlbo dvojitý věže. No. Hromady kaváren a hromady myček, automyček. Na každém rohu myčka nějaká. Převažující značka Mercedes, všichni chtějí mít čistý auta.
A z toho jako vizitku tvojí. Tu jezdí hodně těch skutrů, tady to je větší motorka teda, ale skutrů taky plno. Taky dopravní prostředky. No, a voda tady taky praskla. Včera jsme jeli kolem havárie vody a teďka tam celý den. Žádný párání s tím. 5 km prý k pláži. Zatím není vidět ani kapku vody teda. Tady policie vlevo, stanice a kilometr máme na pláž prý. Tak uvidíme. Můžeme tam jet? Asi jo, ne? Máme zrovně, no, tak... Tam vidím nějaký stočník vzadu, ale pravou ty tobogány. No tak uvidíme, hele. No to je doleva, ne, asi? Značky místní, tady jsou hlavně Albánci. Ty Francouz. Už je hluboký písek. No, či já vyrojím. No, stres. Já zkusím mě otočit. A tam tam je Roman asi. Já se musím dát offroad, jinak to nepojede. Tam byl písek. Do toho nevěděl písek. No, tam byl písek, jo. Říkám, kurva, kam to jede, teď já tam nevědu ani, vole, si vole. Vypadá to dobře, viď? Vypadá to dobře, ne, tady? No. Divím se, že někdo chce, po nás někdo chce peníze, teda. Nechce. Zatím ne, teda, no, uvidíme, jak budeme pokračovat. Hele, budeme tady někde, bychom to viděli. No. Ne? Hele, no, ty bychom mohli, ne, tady jsou volní leháky. Teď jo, až to vidíme. Tak dneska balení se na pláži. Co? Přichy tu prošel nějaký typek. Chtěl po nás 4 tamhle chodí. 4 eura. Počal to přímý svým kurzem. No tak dal jsem 4 eura a je pokoj. No. Šel do kapsy a nazdar. Žádný lístek. Žádný lístek, to už ne. No nevadí, ale asi má svůj pás, tady si lídá svou část, tam má ohraničený nějaký pás. Budeme se modlit, aby nepřišel znovu. A bylo fakt, že přijde nějaký druhý. Jinak ta písiček je tady takový černý. Takový jemný černý písek tady, jaký zajímavý. A pláž to má tady několik kilometrů. Pálí. Krásný. Tam jsou taky hotel vzadu. A pláž pěkná, písečná. Taky to má písek. Voda teplá. A je to hrozně mělko. Tam lidi a potom stojí. Hodně mělko tady. Ale pěkná pláž, jako dlouhá. Parádní. Kupání pěkně a máme to od nás asi těch 40 km od toho Skadarského jezera. Tak jsme zpátky v kempu, bylo to fofr. Hnala se tam bouřka, hřímalo, dá se bude, že prší, tak jsme to zbalili do moře a to jsme pak to nakoupili a jsem pak je v kempu. Nakonec tam nevím, jak tam bylo, protože se to zase protrhlo, tady je krásně zase. Takže možná, že tam ani nepršelo, no, ale vypadalo to hrozivě, tak jsme to tam zabalili a vrátili jsme se sem místo. Máme nějaký hrování na večer koupený,
nějaký masíko a to je nějaký tady místní buštíky, že uděláme grill a teď se půjdeme koupat. A dneska tady zůstaneme už a ráno balíme a odjíždíme zpět do Brumník. Tak hezký ráno, máme 10. den. Dneska moc pěkně pršilo, moci kránu. Kolem 6. hodin začala bouřka, ale hodně slušná. Zkásíme ty mraky, tamhle ty mraky, ty hory. Se na tím válí ty mraky pěkně. Balíme tady v kempu v Albánii a vyrazíme směr Dubrovník. Máme, až jsme kemp, kouze za Dubrovníkem, tam tam popedeme. Ten dnešní vlastně cíl dostat se do Chorvatska dneska, no, zpátky. Pobalíme chvilku do schne, tam už balí Roman, mé cajk nádobí. A tak do hodinky vyrazíme. Máme zbaleno a zase začíná poprchávat trošku. Takže vyrážíme směrem k Dubrovníku. Máme ještě nějakých 300 něco těch ty její měny. Já jsem počítal nějaký 2 eura nějaký drobný. Tak teď někde se bavíme, koupíme nějaké pití nebo paští kvasy na ní a jedeme dál. Lek. Přes, tam černo, jedem. Přes 300 lek máme a leků. Tak jo. Ty tam černo, hol. Tam je černo, člověče. Tam prší. Měli to před náma, když odjíždí někam. Cože? Je to vysoký, no hodně, ten karavan jejich. To jo. A co jedou? Jedou. To tam pěkně prší. To tamhle hodně, jo. No, jen doleva, no, tak musíme tomu odjet, no. Pěkný ty hory, viď? Dneska v těch horách asi to nebude horší, ty silnice. Tam byly nějaký kameny napadaný určitě hodně po té bouřce. No. Tak zkrátky je to krásný. Četli jsme ráno, že 6 metrů nad mořem. Výška, hladiny. A maximálně má 12 metrů hloubky. Jo. A 4 metrů hloubky, to už je hodně. Hory na pravé straně nám pěkně. Nějak se mi podařilo tady v Černé hoře vytrhnout mikrofon z kamery. Nějakou část cesty vůbec není zvuk videu. Tady jsme projížděli stavbou, ta byla docela dlouhá. Možná 10 km jsme měli stavbou. A pak nás chytnul déšť a slevák. Až jsme přijeli do Bosny, vlastně nechtěně úplně, jsme vyjeli do Bosně. A odsud už jsme vlastně Dubrovník minuli úplně a jeli jsme do Chorvatska vlastně už v té jižní části. Takže nebudeme promoky, jo? Takže zabávejte. Ahoj. Tam to jde na nás, no. A tady popoužíme, ale bleskl se. Popoužíme krokem, takže nás to asi dožene stejně. Trochu brší drobnice, ale ono to dožene. Jdeme na to. To ještě nabíjení jedno nám. Tak. Tak už jsme se 100 km dešť. Dešti dost velkým. Zazíme tím jídlo v Černé hoře. Pak jsme projeli hranicí. A řekli jsme, že jsme...
pěkně. To jsme tady vůbec plánu neměli. A to nevadí. Tak, jedeme dál, máme to do kempu. 75 km už za Dobrovolníkem někde. Ten vlastně mineme úplně. Díky tomu, že to objedeme z procesní strany. Do Bosny jsme nechtěli kvůli tomu, že Bosna neuznávala, nebo aspoň to píšu na stránkách, město zahraničí, že neuznává očkování a že chtějí testy. Někdo po nás nic nechtěl na hranicích, jo, takže dobrý. Takže jsem v Bosně. Ale jdeme dál do kempu. Do kempu vlastně nad Dobrovolníkem. Ten úplně mineme. Takže ještě 75 km a budeme na místě. Teď jsme už vyslekli, už bylo nám horko v tom. Ty promluky trochu oschly, ještě ne úplně teda, to sušíme na místě. Takže už se sluníčko vykouklo, déšť odešel do vnitrozemí a my se blížíme pobřeží k další hranici zase s Chorvatskem. Bosna je moc pěkná, samý kopce tady jsou vysoký, na kopcích vysílače, je hodně často. Hele, tam jaké něco je, jako kostelíček. Někdy musíme na Bosnu samostatně. Červená. Bylo to ale divný, přijeli jsme hranice do Bosny a 300 metrů z hranice byla velká cedule, vítejte v Srbsku. No. Já jsme chvíli váhali, kde je Srbsko, tak ne, jsme v Bosně. Během jednoho dne jsme byli Albánie, Černá Hora, teď Bosna, viď? A ještě bych, ten most tam, ten. A ještě Chorvatsko bude. Nebude mít doleva. Nebo tam nebude tak. Zachovej klid. Tak máme to hranice ne. Máme to roky po 30 km. A mezi tím budou hranice ještě. To bude každou chvíli. Co tam ten? Všaky. Tak jdem. Tam je za ten kopec. To někde bude hranice asi. Hele, tam už něco píšou. Nějaká bosensko-chorvatská župa. Vyda tady vinice po obou stranách. Ne, pravo, vlevo ne. Co to je vlevo tady? Jabka nějaký? Tak je zajímavá krajina tady, že? Kopce vysoký. Čekaj, kam je to jdem? Rovně jdeme. Kopce most. A tady je Chorvatská. Tady je patra čekání, sakra. Tady už vytrají dveře. Jo, znak chorvatský, hele, hranice. Kafička, dortík byl výborný. Uvidíme, jak nám Roman objednal penzi kemp. No. Jak se nám objednal kemp, jsme vedeli. To je dobrý. Tak, hranice za náma. Roman je důležitější prohlídka, jakou jsem měl zatím. Chtěli pasy. Potom vyplnění přizní formáře do Chorvatska chtěli ještě certifikáty o očkování nebo nějaký test. A všechno kontrolovali. Je tady pěkně zasekla tyhle hranice. Dobrý, 14 km od cíle, tak jdem.
O, tak doprava, tady doprava. My to sně přejdeme. Máme to 500 metrů kempu a Roman říká, že viděl ceduly, škrtlý kemp, jo? Tak uvidím, až tam dojedeme teda. Tady pravo. No, co si říkám, tak mám, budem dělat. Hele, tam je to RTC, ne? To jsem přijal nahoře, vidíš to? Ten barák modrý, RTC přijal. No, to je pak padl na hubok, no, tak. Tadyhle? To jsme u někoho zahradě, ale uvidíme, jestli pochodíme teda. Trošku plný, dobrý. No ale my potřebujeme to tam, potřebujeme jít. Čiže otočíme motorku, až to tady padne. Půjde tlačit, prosím tě. Fuj. Tak ukáž. Už je horko. Takže jiný, jo? Na vědě horko to je. Já chci vničit. Tak jsme našli ale plný. Tak nás poslali jinam a našli jsme kousek na 5,36 km od nás. Tam jedeme to zkusit. Sice na druhou stranu. No. Sice to je to na druhou stranu, jsme chtěli, ale jedeme tam zkusit. Tak uvidíme, hele, před námi něco ATM, to je bankomat, to nechceme. Pro mě kemp, hele. 400 metrů dáme cedule. Škrtlí karavany, to nevadí, stany jsou povolený asi. To je pěkný ryb, možná řekli. Kde pak tady máme ten kemp zašitej? Tady to musí někde být. Pravo, jede. Tady to lehne. Tady lehne, možná veď. Čau. Zkusíš to? To zkus. Jestli mají volno. Ale je to normálno teda. Zkus se někde zeptat, jestli to půjde. Bude, jo. Tady je plný úplně. Já už jdu do jiný. Ale krásný, boj se, vstup do moře. Hele. Ono se řekne přes cestu, ale ono je to? Je to krásný, takový kamínky jemňonký. Sakra, to je škoda. Tam byl jeden kemp. Ale tady je snad
4 kempy za sebou po 800 metrech. Kde? Ale kde? Já nevím, ale tady je 800 metrů, 700 metrů, jo? No jo, nebyli jsme tam, kemp Prahy. Nebyli jsme to Prahy teraz? Nevím. To už to jsem byli. No, ono, ne, ne, jsme byli Milič. Milič? Mhm. Uh-huh. Tady jdím další, kemping pod Maslinou. To je na druhou stranu, ale. Ne, to je u Dubrníku, musíme na druhou stranu. Až tam nevidím kemp. Ale to je Bosna. A za ní... Kolik hodin? Ty, to hodin. No, my asi budeme muset jít celé dál, ale... Ne, nebude se vracet. Ne, vracet, to jdeš. Ne, co vracíme, Dubrovník za náma dávno. Dubrovník za náma. Co víš? Když se podívej, kde jsi na mapě. Dubrovník za náma. Já bych hledal, projel tu Bosnu, ten malý kousek, a potom hledal prostě kemp pole cedulí. Jakoby na tu jednu noc bychom se vešli, ale chtějí za osobu 35 eur. Za osobu? Jedem dál. Tadyhle je kemp. Já se nastavím. Hele, ten další je 42 km. A to už je za tím územím. Dobře, nastav si horadku. Mám nastavený, ne, 57. A jedem. Jedem. Já se zdělat, jedem dál. Počkej, tak já to otočím, jo, tamhle je. Dobrý, jo. Já vím, nechytám, je horko. Můžeme? Místo je to hezký, ale jo. Takže hodinu do dalšího kempu. Třeba trochu něco mezi tím, ale mezi děláme ještě hranici s Bosnou, jo, takže dvě vlastně. Do Bosny a pak do Chorvatska. No nic, jedem. Tak už jsme zase dneska po druhé Bosně. Je ten malý úsek dole u vody, myslím, že tam jede. U vody, co je. A máme to 6 km na chorvatské hranici, už po druhé. A potom už jedeme dál, až najdeme nějaký kemp, co tam stavíme a bude zkušet potom každý kemp už. Tak jsme takhle zašli podle cedulí nějaký kemp, který ani není mapě teda, v mapách. Ale taky malinký má zařada soukromí, probíhá diskuze o ceně. A tamhle běhají volně králíci. Žena drhnou. Vypadá, že teda dneska zůstaneme jednu noc a pak zkusíme jít nějaký pěkný kemp kolem Makarský. Tam potom máme nějaké popojišky, výšky, výhledy. Na svatý Juli chceme jet, to bude pěkný. A dneska někam uložit hlavu a vypadá dějně. Kamkoliv, jo? Ne, ukázala. Za mnou. Asi jo. Dobrý, ty králíci jsou dobrý, ale. Jdeme stavět stan. Tak králíci tady běhají. Volně, pasu se tady. Tak jsme tady zakempili. Spáš jsme se domluvili, jaký ceně rozumějí trošku. Snad. Polivku uděláme. Polivku děláme, sprcha a jdeme spát. Takže zítra někde, my jsme vlastně, jsme asi 50 km od Makarský, tak nějak. 50-60 km za Makarskou směrem dolů ještě na jich. A zítra chceme jít kemp někde kolem Makarský, na dvě noci. Tam máme nějaký pojíšky po horách. A zítra kemp u moře zkusíme najít. A tam budeme dvě noci.
Takže večeře a odpočinek. Zatím čau.